Dobrý večer, vážení diváci, tady u nás na Barandově. Vítejte u zpráv. Zprávy hm. na Barandově jsou přehled toho, co musíte vědět. A to první jsou fakta. První zpráva se samozřejmě jmenuje COVID. Ještě před pár týdny jsem tady začínal něčím jiným a koronavirem a situací s šířící se nákazou jsem končil, nebo byla někde uprostřed zpráv. Před pár měsíci jsem to tady nezmiňoval skoro vůbec, protože to nebylo téma. A teď je to bohužel zase téma číslo jedna. Včera jsme dosáhli rekordu. Poprvně bylo pozitivně testovaných více než 30 tisíc lidí. To znamená, ty černé scénáře se potvrzují. Lze očekávat, že zítra ráno se probudíme a dostaneme informaci, že dnes to bylo horší než v pondělí. Takhle to bývá, jo, pokud se podíváte na... Ten průběh těch grafů, tak je to takhle: pondělí bývá trochu lepší než úterý, a, a pak se to buď zhoršuje, nebo to zůstává plus-minus stejné. Teď to pondělí vyletělo na rekordní čísla, poprvé přes 30 tisíc nakažených. Ta dobrá zpráva je, že je to omikron, že tu nemoc COVID-19 tentokrát způsobuje varianta omikron, která zdá se nemá tak těžké důsledky na zdravotní stav. Když se podíváme na počet lidí, kteří jsou v nemocnicích, tak ten se zastabilizoval na čísle 17. Dramaticky neklesá, bude spíše stoupat, ale při tom počtu nakažených při jiných variantách bychom už byli na poplach, jo? protože by bylo lze očekávat, že průběhu týdne nebo dvou se nemocnice přeplní. To procento lidí, kteří skončí v nemocnici, a mají COVID-19 způsobený tou variantou Omikron je podstatně menší než u těch předchozích variant, ale počet nakažených je zase daleko větší. Profesor Dušek říká, šéf Ústavu zdravotnických informací a statistiky, že pozitivně je testováno zhruba třetina infikovaných. Dvě třetiny na testy nejdou nebo tu nemoc nepoznají nebo mají pocit, že mají něco jiného, prostě tam nejdou. Lze očekávat, že každý den se ten nakazí 100 000 obyvatel. A teď co dál? Musí se pokračovat v očkování. Vláda zamítla možnost, že by bylo povinné očkování s ohledem na lidská práva a svobody. Nařídit takhle invazivní zákrok, jinými slovy, narušení osobní integrity očkováním, povinným očkováním, vláda považuje za nepřípustné s ohledem na demokratické principy, dá se říci. Vláda silně doporučuje očkování, zvláště tu třetí dávku, která zdá se skutečně tou základní obranou proti těm nastupujícím variantám, jako je Omikron. Ale povinnost očkování pro určité profesní skupiny zamítla. Tuhle tu povinnost zavedl Andrej Babiš a jeho ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Tu teď nemáme. V očkování se pokračuje trochu laxně, On zájem o tu třetí dávku klesá. Je pořád okolo deseti tisíc lidí denně, ale to je poměrně málo. Zdá se, že zabrala taková v úzovkách pozitivní propaganda nebo pozitivní PR, že ten omikron není tak nebezpečný. Takže lidé tu motivaci k třetí dávce tak trochu ztrácejí. To ale neznamená, že ten omikron je jednoduchoučká rýmička, která prostě přejde a že není potřeba si toho všímat. Kdyby to tak bylo, tak by vláda pravděpodobně nechtěla přijmout nový pandemický zákon. A to je to, o čem chci teď mluvit. To je zpráva číslo 2. Nový pandemický zákon. Víte, předchozí vláda a předchozí parlament přijali pandemický zákon, který umožňoval mimo nouzový stav celou řadu opatření. Jo, dával vládě zmocnění činit celou řadu věcí, aniž by musel být vyhlášen nouzový stav, včetně třeba různých omezujících opatření, jako je limitování počtu lidí v obchodech nebo limitování počtu lidí v restauracích, nošení ochranných pomůcek, tedy těch respirátorů ve vnitřních prostorách budov, nařízení povinnosti testování a podobně. Jenže většina těch. Nových ustanovení pandemického zákona končí na konci února, tak byly přijaty. Abychom nemuseli mít donekonečna nouzový stav, přijali jsme pandemický zákon, který umožňoval tyhle základní věci činit bez toho, aniž by byl vyhlášen nouzový stav. Bez nouzového stavu. Není možné teď třeba omezit pohyb obyvatel, to je skutečně možné pouze v nouzovém stavu, nebo takovéto drastičtější zásahy do svobod. A nový pandemický zákon, na to šel zostra, dá se říci. Vláda předložila poslanské sněmovně pandemický zákon, který je velmi ostrý. Za Nemá časovou limitaci. Jinými slovy, platí navždy pokud nebude zrušen poslaneckou sněmovnu, ale pokud bude přijat, platí na neurčito, což je překvapivé, protože i ten stávající pandemický zákon byl limitován. Týká se jenom covidu. Lze očekávat, že covid jednoho dne skončí nebo se s ním naučíme žít a ten zákon tady bude celou dobu. To je ten problém, na který upozorňuje opozice a celá řada politiků, ale i právníků, že dává do ruky vládě možnost Celé řady věcí, aniž by k tomu musela vyhlašovat nouzový stav. Podle ústavního zákona o bezpečnosti. Tak, jaké? Například ta samoizolace. Jo, že 72 hodin se nemůžete stýkat a s ostatními lidmi a vycházet z bytu, pokud neprovedete test a podobně. To už je jaksi omezení pohybu, to je zřetelné. Bez nouzového stavu. Další věci, které jsou tam trochu diskutabilní, je možnost omezení neočkování, neočkovaných lidí při vstupu do různých zařízení typu restaurace a, a podobně. To je poměrně velká pravomoc vlády, která nevyžaduje nouzový stav a, a de facto diskriminuje neočkované lidi. Já teď neříkám, jestli je to dobře nebo špatně, ale je to poměrně velký zásah do svobod lidí, pokud by byl takový pandemický zákon přijat. Nejvyšší správní soud, který Doposud rušil nebo posuzoval ta různá opatření, vydávaná podle nouzového stavu anebo toho pandemického zákona, by zůstal soudem, který posuzuje platnost nebo neplatnost opatření. Výjma těch, které už pozbyly z platnosti. A to, je, to byl ten princip. Jo. Vláda stále vydávala nová opatření, která rušila ta předchozí. A chodily žaloby od různých uskupení politiků, senátorů, právníků tomu nejvyššímu správnímu soudu. Ale ty se logicky týkaly věcí, které v době, kdy je soud projednával, už neplatily. A tohle by nebylo možné. Právníci jsou na váškách. Je celá řada ústavních právníků, jako profesor Vintra podobně, kteří protestují proti takto sepsanému pandemickému zákonu. Protestuje také opozice. Dnes se ten zákon měl projednávat poslanecké sněmovně. Projednávat se nebude, protože SPD věrno tomu, že dobře zná parlamentní procedury, tak ten zákon zablokovalo projednávání. K tomu potřebujete 20 poslanců, které oni mají a zablokovali projednávání toho zákona. Ten zákon by měl být projednáván příští týden na mimořádné schůzi poslanecké sněmovny. A pokud přijat nebude, no tak nebudeme mít pandemický zákon. Ani ten, který do posud platí. A bude to trochu legislativní zmatek. On tedy přijat bude, protože vládní koalice má 108. většinu. To je už teď více než jasné ale v jaké podobě, to jasné není. Mimochodem dnes v Praze před parlamentem protestovalo zhruba tisíc lidí a bylo to takový hlasitý, hlučný protest, který bych nepřeceňoval, ale ani nepodceňoval. Jedním z nejdiskutovanějších témat je soudržnost stávající vládní koalice. Tvoří pět stran a dvě koalice. Jo. Soudržnost těchto uskupení je samozřejmě slabým místem stávající koalice. Andrej Babiš jako vůdce opozice to nazývá jako pětislepenec. A je to pravda, je to pět subjektů, které museli dát dohromady vládní většinu. Je jasné, že každý z nich má jiné priority a zatím se tváří, že všechno funguje dobře. Jaký je stav toho pětislepence, slo, slovy Andreje Babiše, alespoň navenek? Koalice spolu se zdá být i bezproblémová. Zatím dodržují v parlamentu jedny tiskové konference. Jinými slovy, ODS, KDU a TOP 09, když je tisková konference k nějakému tématu, tak přijdou dohromady za koalici spolu před novináře. Jo, sice říkají, že jsou samozřejmě představiteli různých politických stran, ale před novináře přijdou spolu, tak jak zní ta jejich koalice. U Pirátů a starostů už se to rozdvojilo. Piráti a starostové už jako koalice Pirstan nechodí na tiskové konference spolu a chodí samostatně piráti a samostatně starostové. To není překvapení. O tom pnutí mezi piráty a starosty se hovoří samozřejmě od prvního dne po volbách, jo. když bylo vidět, že starostové jaksi drtivě převálcovali piráty. Takhle to je. Tak. Koalice spolu teď oznámila, že v Praze budou kandidovat spolu No. Zatím ODS a TOP 09 byli členy členy různých uskupení a Praha sobě a, a tak dále, těchto regionálních uskupení a spolu tedy ta značka Koalice celostátní bude takhle kandidovat spolu i na pražský magistrát. To je zpráva dnešního dne. Tak a teď Téma, které hýbe světovou politikou. Já vím, v České republice, v Česku nejvíce pozornosti přivolávají lokální zprávy. Zprávy o domácí politice, o domácím sportu, o domácí kultuře. Zahraniční události většinou Čechy nezaujmou tolik. Jo. Já nevím, jestli více než Němce nebo Rakušany nebo Švýcary, ale nezaujmou tolik. Ale dnešní mezinárodní situace musí být předmětem debaty ve zprávách a informování. Situace mezi Ruskem a Ukrajinou, to je to, o čem chci hovořit. Na rusko-ukrajinské hranici se koncentrují vojska. Samozřejmě, že ruská, to víme, ty jsou považovány za provokační. Několik set tisíc vojáků, vlastně desítky tisíc vojáků jsou v tuto chvíli na rusko-ukrajinské hranici. Samozřejmě, že Ukrajinci jdou tomu naproti a z druhé strany hranice jsou samozřejmě ukrajinská vojska. A teď se čeká, jestli tento konflikt se rozhoří, jestli dojde k nějaké rozbušce, která prostě ten ozbrojený konflikt vyvolá. Američané se svojí zpravodajskou službou CIA pravděpodobně ví více, protože nařídili stažení rodinných příslušníků a části diplomatů z kijevské ambasády jestli ví více než ostatní, nebo jsou přeopatrní, to my samozřejmě nevíme. Česká republika zatím tenhle ten krok nechystá, že by stahovala české diplomaty z Kyjeva. Ale tahle ta nejistota, tahle ta hrozící válka mezi Ukrajinou a Ruskem samozřejmě má celou řadu důsledků politických. Politici celého světa se snaží tu situaci řešit, ale upřímně, co tam chcete řešit? Za prvně, pokud k tomu konfliktu dojde, No tak co můžeme dělat my jako mezinárodní společenství? Buď podpořit jednu ze stran, v tomto případě Ukrajinu, protože se očekává, že Rusko napadne Ukrajinu. V tuto chvíli přímá vojenská intervence ve prospěch Ukrajiny je de facto vyloučena. Ano, španělské loďstvo, dánské loďstvo, válečné lodě se přemístují do Černého moře nebo do Severního moře stíhačky španělského království a další se přemístí na základny do Bulharska a Rumunska, ale ne proto, aby podpořili Ukrajinu, ale aby případně chránili členské země na to, které jsou tedy na hranicích nebo blízko toho konfliktu, včetně Polska, včetně dalších zemí. Tak. Vojenská intervence ve prospěch Ukrajiny je příliš pravděpodobná. Druhou možností je, pokud ten konflikt vypukne, je masivní vyzbrojení ukrajinské ambasády. Česká republika se rozhodla jim dodat dělostřenecký granáty spíše jako symbolickou pomoc, jinými slovy podílet se na vyzbrojení ukrajinské ambasády. Ne zásadně, ale jak si diplomaticky jsme řekli, my jsme na straně Ukrajiny. Němci tohle neřekli. A řekli, že vyzbrojování ukrajinské armády není na pořadu dne a že to dělat nebudou. Samozřejmě se spekuluje o tom, jestli je to kvůli obchodním zájmům, vztahům s Ruskem, jestli Němci nemají náhodou bližší vztah k Moskvě než ostatní členské státy NATO nebo Evropské unie, ale to jsou všechno spekulace. Poslední a třetí možností, pokud ten válečný konflikt vypukne, jsou sankce vůči Rusku. Masivní sankce, vyloučení Ruska z dolarového prostoru. Jinými slovy, ruské firmy a ruské instituce by nemohly obchodovat v, dol v dolarech. A velké obchodní embargo, a nepřijatelnost cestování osob, ať už politických nebo hospodářských exponentů z Ruska do Spojených států nebo Evropské unie. Zmražení kont a majetku Ruské federace. Těch možností je celá řada. Rusové hm, samozřejmě se sankcemi své zkušenosti mají a nejsou příjemné. Politici celého světa v tuto chvíli se snaží tomu předejít. Francouzský prezident bude telefonovat nebo mít telekomunikační nějaké zařízení nebo hovor nebo videokonferenci, nevím, s ruským prezidentem. Vedle toho samozřejmě uh, posílají do Moskvy i výhružné zprávy, že pokud uh, se to stane, pokud ten konflikt vypukne, tak, tak, tak zaplatí Rusko. Tohle včera řekl Boris Johnson, říká to i americký prezident uh, Joe Biden. A důsledky? důsledky jsou poměrně dramatické na světovou ekonomiku. Světové burzy v případě takhle rozsáhlého nebezpečí pro mezinárodní obchod reagují poměrně hystericky. A včera bylo černé pondělí na světových burzách. Některé tituly akciové ztratily až 30 hodnoty. Třeba společnost Netflix, o které jsme si mysleli, že je společností, kterou teď nemůže nic ohrozit, která vyrostla. Ta, její hodnota v době pandemie vyrostla dramaticky, protože lidé holci kupovali to předplatné Netflixu, koukali se na filmy, koukali se na seriál, no prostě protože museli být doma, tak ztratila skoro třetinu svojí hodnoty, což je krok nebývalý. Aby tyhle dramatické propady burs byly považovány za burzovní krach, tak musí dojít k poklesu hodnoty akciových titulů o 50%, což Zatím není, jo, ale ten včerejší skok související s, s, s touhle mezinárodní situací byl dramatický. Já myslím, že na Wall Streetu má celá řada těch analytiků podobný pohled. Jedním z těch, u kterých se očekávalo, že se s nimi mají křeslo zatřese při nástupu nové vlády, byl Jan Švejdar, policejní prezident. On, on tomu případnému procesu odvolávání šel naproti a rezignoval sám. Mezi svátky poslal Vítu Rakošanovi, ministru vnitra, dopis, kde oznámil, že rezignuje 3. ledna na svoji funkci, což udělal. A ministerstvo vnitra začalo vybírat nového prezidenta. Bylo vypsáno nějaké poptávkové řízení, což znamená, že byli osloveni krajští ředitelé, náměstci policejního prezidenta a podobně. A čeká se, kdo bude mít zájem o funkci policejního prezidenta. Jan Švejda říkal, že to dělat nebude, že chce odejít od policie v březnu, to znamená ze služebního poměru úplně pryč do civilu. Do toho výběrového nebo poptávkového řízení se přihlásil jediný uchazeč, dosavadní první náměstek policejního prezidenta Martin Vondrášek. A pokud tak zůstane, tak pravděpodobně bude jmenován novým policejním prezidentem. Policejního prezidenta jmenuje vláda na návrh ministra vnitra. No, upřímně, jestli je jediným kandidátem a nikdo z vysokých policejních funkcionářů se o tu funkci nehlásí, tak zcela evidentně mezi vysokými policejním funkcionáři došlo k nějaké dohodě a nikdo se tam taky nepřihlásí. V takovém případě nemuselo být vypisováno poptávkové řízení a výběrové řízení a podobně a mohl být rovnou jmenován Martin Mondrášek policejním prezidentem. Mezinárodní instituce, je to nezisková organizace, která má pobočky ve spoustě zemí světa, jmenuje se Transparency International, tak vydala jako každý rok žebříček korupce za rok 2021. Teď se s těmi žebříčky a různými statistikami za rok 2021 takzvaně roztrhl pytel. A Česká republika si nepolepšila ani nepohoršila. Ze 180 zemí, která ta Transparency International hodnotila, jsme 49, což je stejný jako předloni, stejný jako loni. Z tohoto pohledu můžeme být spokojení. Ta situace se nezhoršuje, ale taky nezlepšuje. Upřímně 49. místo v žebříčku korupce není moc povzbudivá věc. Trochu nám tam poskočilo Slovensko, který je 56. takže je těsně za náma. My Češi si myslíme, že na Slovensku je všechno nějak zařízený, že ta korupce je tam horší než v Česku. Jak vidíte, i podle žebříčku Transparency International je úplně stejná. A teď zpráva o prezidentských kandidátech. Každý den přibývá nějaký kandidát. Včera to byl Karel Janeček, excentrický milionář, který asi nemá co na práci, ta jeho původní zaměstnání nebo firma už si žije svým životem, on je tam menšinovým akcionářem, má jenom pár procent, není ani v představenstvu, ani v dozorčích radách nic takového a v tuto chvíli hledá novou práci. Rozhod se, že nová práce by mohla být prezident České republiky, ohlásil svoji kandidaturu, no... Já myslím, že to je součást takových těch kandidátů, kteří teď si chvíli užívají mediální slávu, protože nikdo jiný není, píše se o nich, ale reálnou možnost býti prezidentem nemají. Byť má velké peníze, může si platit kampaň, ale co bychom si povídali. Nějaká zkušenost s politikem je důležitější než počet billboardů, aspoň tak většina z nás uvažuje. Upřímně, prezidentská volba české občany fascinuje. Je to volba fyzické osoby. Nakonec jsou tam pouze dva kandidáti, dvě jména, která polarizují tradičně veřejnost. A prezidentská volba se těší velké popularitě. Účast při prezidentských volbách je vždycky podstatně vyšší než ve volbách senátních nebo ve volbách do poslanecké sněmovny. Nejinak tomu bude i ve volbách roku 2023. To je zřetelné. Mezi favority Karel Janeček podle mého soudu patřit nebude. Další, kdo oznámil kandidaturu dnes je Alena Vytásková, bývalá předsedkyně energetického regulačního úřadu a dáma, která si také z justicí zažila své. Jak na straně toho žalujícího, kdy podává trestní oznámení, tak na straně toho žalovaného, to znamená osoby, která byla obviněna, souzena. Nakonec ze všech trestných činů vyklouzla, respektive soudy obžaloby schodily. Je bezúhoná občanka a chce být i prezidentkou. Podle mého soudu příliš možností nemá. Koalice, vládní koalice, alespoň koalice spolu, uvažuje o tom, že postaví společného kandidáta. Jinými slovy, Ono by se také mohlo stát, že nakonec do druhého kola postoupí kandidát jeden, který bude mít 14%, a druhý, který bude mít 15%, pokud těch kandidátů bude velké množství. A ty politické strany nebudou schopny se dohodnout na jednom společném kandidátovi. V tuto chvíli to nevypadá, že by byl společný kandidát pěti koalice. To zatím takové jméno nepadlo. Ale koalice spolu, ústy Petra Fialy oznámila, že budou hledat společného kandidáta. Kdo to bude, to nevíme, ale pokud se rozhodne kandidovat Andrej Babiš, tak je zřejmé, že do druhého kola postoupí Andrej Babiš tuto chvíli má jednoznačně nejvyšší preference, jednoznačně největší podporu veřejnosti a zdá se, pokud se rozhodne kandidovat, že on je tím favoritem prezidentské volby. Ale teď o prezidentské volbě budeme mluvit čím dál tím častěji, protože kandidátu bude přibývat přesně uměrně s časem, který se bude blížit. A ten čas už je necelý rok své si k diplomatickému konfliktu, zatím diplomatickému konfliktu mezi Ukrajinou a Ruskem, řekl také Jan Lipavský, šéf České diplomace, minister zahraničních věcí, který řekl, že štěstí přeje připraveným, že neví, jestli samozřejmě konflikt bude nebo nebude nebo kdy, ale chceme být na něj připraveni. V tuto chvíli oznámil, že pojede na Ukrajinu společně s šéfy diplomacie Slovenska a Rakouska a podpoří tedy Ukrajinu. Jinými slovy, minister zahraničních věcí v tuto chvíli pojede do krizových oblastí diplomaticky podpořit Ukrajinu. Jaké reakce to vyvolá na straně Ruska, to teprve uvidíme. Tak a teď dvě krátké zprávy z oblasti Krymy. Jedna takřka neuvěřitelná událost, vražda se stala na Mělnicku. Ve Vysoké na Mělnicku policisté přijeli do rodinného domu, kde byl brutálně zavražděn muž. 75-letý muž byl brutálně zavražděn. A ta zpráva je drastická. On byl brutálně pobodán v oblasti břicha a doslova vykastrován. Z té vraždy, kdy on vykrvácel, je důvodně podezřelá jeho partnerka, 43 letá žena, která v tuto chvíli je policejní cele a soud bude rozhodovat o jejím zetí do vazby. Každopádně, ať je to, jak je to, tak život tomu člověku už nikdo nevrátí. Tak, to je jedna věc. A druhá věc, kterou jsem vám chtěl říci, je definitivní rozhodnutí soudu o schvalování útoku na muslimy na Novém Zélandě. Možná si na ten událost pamatujete. V roce 2019 na Novém Zélandě, Zélandu v městě Christchurch došlo ke střelbě na muslimy. Několik lidí zemřelo a celý svět tu událost prožíval. Na serveru drsnýsvět.cz jeden muž Čech ty události komentoval tak, že to schvaluje, že jednoho dne ty muslimy budeme muset vystřílet, a podobně. Schvaloval ty, ty vraždy, které se staly na Novém Zélandě. Policie ho začala stíhat, a v tuto chvíli byl. <hým> Učiněna dohoda. On dostal dva a půl roku vězení s podmínečným odkladem a pokutu 15 000 korun a tím je případ uzavřen. Ten člověk říká, že se z toho poučil a že už nikdy nic takového neudělá. To je poměrně významný signál, že nenávist, rasová nenávist, schvalování trestné činnosti, či dokonce podněcování k trestné činnosti na internetu, myslí mnoha lidí je uloženo tak, že, že to nevadí, že internet snese všechno. Tenhle ten rozsudek znamená, že nesnese. A to je pro dnešek všechno. Nepřepínejte, za chvíli je tady VIP svět.